Jste odborníky ve svém oboru? Máte výjimečnou restauraci, bar či pivnici? Tak se pojďte podívat, co zde pro vás mám. Mé jméno je Michal Kubant, jsem z firmy Gastrosan a objevil jsem na trhu tuhletu novinku. Je to namražovač na sklenice, Glass Froster. Je to španělský stroj od firmy Frucosol a vyřešili tím složité namražování sklenic v místních barech a podnicích. Možná sami víte, jak to řešíte. Pojďme si říct, jak to tady funguje. Funguje to na bázi oxidu uhličitého, CO2, kdy si pořídíte bombu ve společnosti, jako je třeba Linde, nabízí ve dvou variantách, ve 15 kg nápoj, zhruba 1,5 m vysoká a pak taková ta velká bomba, co určitě znáte. No a pak díky tomuhle stroji, který má speciální trysky a krásný vynikající efekt, dosáhnete během 10 vteřin optimálního namražení skleničky. V čem je to výjimečný? Nejenom v rychlosti, nejenom v efektivitě, jak to vypadá, když to vidí zákazník, ale také v kvalitě podávaných nápojů. Ten nápoj je s tím mnohem lepší. Neřešíte hygienické věci, jako že něco namražujete v mrazáku, kde to prostě stojí, lezete to několikrát denně, mrazák se namrazuje. To samý zabírá prostor. Tudíž jsem usoudil, že tohle je zajímavá věc pro kdejakou restauraci, kavárnu, koktejl bar, nebo dokonce i cukrárnu, kde můžou namrazit poháry na zmrzlinu. Takže všude, kde chcete mít žádoucí efekt namražené skleničky, kde nic netaje, tak máte k tomu ten super namražovací Glass Froster. A teď pojďte mrknout, jak je to snadné. Krásně nám to zvoní a vidíte, že ten efekt je více než požadovaný. Pro více informací, jako jsou ceny, jako je bližší popis, se podívejte na naše stránky gastrosan.cz a pak, když byste to chtěli vidět naživo, tak si klidně obraťte, my vám to přijedeme ukázat, odprezentovat, protože ta věc za to stojí. Přeji vám nádherný den, mějte spokojené zákazníky a sami jim nabízejte to, co jinde nevidí. Naschledanou.